Čau, ahoj, moje jméno je Tomáš Hejna a jsem silově kondiční trenér. Pracuji s běžnou populací, s crossfit atletama a v poslední době i s řadou Hyrox atletů. A to je i tématem dnešního dne, kdy jsme chtěli provést specifické testování Hyrox atletů na různých úrovních, od kategorie Open, od lidí, kteří jsou ve sportu noví, až po kategorii Pro, po zkušenější atlety. Celkem solidní atlety, solidní běžce. Co to je Hyrox? Kdyby to náhodou ještě nikdo nevěděl, tak je to kombinace běhu, 8 jednokilometrových úseků a dalších do toho vložených disciplín a je to celkem cool, takže si to když tak najdi. Výhodou téhle soutěže je, že je vždycky stejná. To znamená, ten atlet od začátku do konce ví, co ho bude čekat a není to jako například v crossfitu, že musíme být připraveni tak nějak na všechno a čeky nečekané. Tady přesně ten člověk ví, co bude absolvovat v té soutěži. Proč je to výhoda? Protože jsme schopni to nějakým způsobem definovat z hlediska té zátěže, z hlediska kondice, z hlediska fyziologie. Víme, jaký tam budou svalové kontrakce, jak budou silný, slabý, jak je budeme muset opakovat, jaká bude intenzita toho výkonu, jaký je objem toho výkonu, jak dlouho bude trvat a tak dále. Uděláme nástup, včetně tohohle pána, co tady leží v koutě. Co bude teda cílem dneska? Tak trošku jiným způsobem otestovat ten běh. Nebude to klasický step test, že byste šli jednu intenzitu a vyšší intenzitu, vyšší intenzitu, vyšší intenzitu, vyšší intenzitu, ale půjdeme to vždycky na 800 až kilometr úseku v jedné intenzitě, kterou já stanovím na základě vašich nejlepších časů na 10 km, anebo taky na základě tempa, který už jste běželi v závodě v Hyroxu. Půjdeme vždycky jednu intenzitu na ten jeden okruh, těch 800 až 1000 metrů, pak dáme pauzu a půjdeme znova stejnou intenzitu. A pak až půjdeme zase 2 stupně vyšší, vyšší, vyšší. Nepůjdeme do nějaké úplné smrti, do úplného selhání, to není dneska cílem. Cílem tohoto testu je plus minus zkontrolovat nebo zanalyzovat, jak přesně stanovený vaše prahové tempa jsou, nebo jestli byste neměli svoje prahové tréninky běhat někde vejš, nebo naopak někde trošku níž. Co v tuhle chvíli uděláme? Dám na vás jenom takovou manžetu se senzorem na stehno a dám vám do ruky telefon. Budu potřebovat, abyste běželi s tím telefonem v ruce. Já z toho senzoru potřebuji sbírat data do toho telefonu a je to nejspolehlivější cesta, jak to udělat. Až doběhnete, tak nahlásit na stupnici 1 až 10 vnímaný úsilí toho intervalu. To znamená 1 je tohle, je mě fakt dobře, 10, představ si cokoliv z prostýho tě napadne, tak to je 10. Martin, 4,56 první, 4,26, 3,56, 3,41, 3,26, dobrou chuť. Druhá část dne, provedeme tady víceméně obdobnou věc, ale využijeme k tomu skierk a specifické disciplíny pro Hyrox. Takže barpees, výpady a všechny tyhle věci zábavné, co máte rádi. A zase to uděláme stejně, takže se budu snažit nějakým způsobem konkrétně pro každého z vás popsat intenzitu, na který začneme a půjdeme v tom jakoby v uvozovkách jedno kolo. Stejně jako půjdete na běhu jedno kolo, tak půjdeme v těchto věcech jedno kolo, který bude nadefinovaný. Uděláte to, změříme to. Znova uděláme to, změříme to a pak půjdeme vyšší intenzitu a vyšší intenzitu a vyšší intenzitu. Bude se to opakovat, řekněme, úplně stejně jako na tom běhu. A stejně tak výstup z toho by měl být, že vám řeknu, hele, bylo by dobrý v tréninku trénovat přibližně takový opakování
výpadů v kombinaci s tímhle a nebylo by dobrý už zacházet do takovéhle intenzity nebo do takového počtu. A já uvidím na tom senzoru, který na vás zase nalepím, jaký z toho bude výstup. Okay. Ten senzor měří okysličení svalu. Úplně jednoduše, ty když děláš nějakou svalovou práci, tak tam hoří kyslík. Když ten kyslík vyčerpeš v tom svalu primárním pracovním, tak máš problém. Dokud ty tam udržuješ nějakou stálou hladinu, tak ten sval je schopný pracovat. Ještě jednou to popíšu, co půjdeme teďka v této části. Bude to EMOM, takže každou novou minutu začneme něco. První minuta bude 50 sekund na běžkách. Půjdeme to v čase, který jsem našel na Hyrox Results, váš poslední závod, tak jste měli běžky plácnout třeba za 4 minuty. Já to dám, to je kilometr, já z toho vezmu tempo na 500 metrů a dám to trošku pomaleji. V první minutě půjdeme běžky 50 sekund. Nepůjdeme na metry, na kalorie, půjdeme prostě 50 sekund na běžkách, na tempu, který si ještě řekneme. Skončíš 50 sekund, máš jakoby 10 sekund, pauzu, bude druhá minuta. Tam půjdeme burpee, broad jump. Začneme všichni na 6 opakováních. Třetí minuta, 50 sekund na vesle. Stejný styl jako na těch běžkách, zase si řekneme tempo, jaký půjdeš. 10 vteřin pauza do konce té minuty a ve čtvrté minutě půjdeme výpady s tvojí váhou, s váhou pro tvoji kategorii. Začneme na 12 výpadech. Uděláš 12 výpadů, zase máš pauzu. Skončí ta minuta, přijdu já nebo přijdeš za mnou, uděláme odběr. Půjdeme dalších 5 minut. Zase běžky, úplně stejný tempo, to nebudeme měnit, ať nám do toho nevstupuje moc proměnných, protože kdybychom změnili úplně všechno, tak vlastně nevíme, co se stalo. Takže běžky a veslo necháme ve stejném tempu, ale přidáme opakování na angličácích a to stejný na lunges. Zůstane všechno stejný, ale přidáme opakování na lunges. Zas 5. minuta bude volná a jdeme znova. Zas přidáme opakování na burpees, zas opakování na lunges a takhle půjdeme dál, víceméně v uvozovkách, kam zvládneš. Ale není cíl se úplně jako vypnout. Mělo by to proběhnout dost podobně tomu, co jsme dělali na tom běhu. To znamená, už jste dobíhali ten poslední běh, už byl fakt těžký, jako nepříjemný, ale zvládli jste ho. Co bylo cílem teda tohoto testování? Otestovat již zmíněný sportovce v hodně specifickém prostředí pro jejich sport. Takže ne v laboratoři, ale přímo na asfaltě na běhu. Většinou se to běhá na tvrdém povrchu, ne na dráze, ne v lese, ne jako Spartan Race, ale prostě na nějakým tvrdém povrchu, na okruhu, přímo v jejich disciplínách, které v tom závodě jsou stanovený. Takže nejenom laborka na běhátku, což jsou taky super testy a mají určitě velkou váhu a doporučuji všem, kdo v tomhle sportu jsou, ať si je udělají, protože znát svůj laktátový práh na běhu si myslím, že je poměrně zásadní, ale my jsme to jednoduše chtěli udělat přímo v podmínkách sportu v gymu. Jaký jsem k tomu použil vybavení? Laktátoměr, měření hladiny laktátu v krvi, senzor TrainRed, který měří saturaci kyslíku ve svalu a klasický hrudní pásy, co mají atleti sami k dispozici. Testový den měl určitě nějaké svoje limity. Jako největší limit hodnotím to, že jsme udělali víceméně 2 step testy v jeden den, a to ráno a odpoledne. Mezi těma testama sice byla cca 3 až 4 hodinová pauza, což bylo dostatečný pro zkušenější sportovce, zkušenější atlety, už lépe adaptované atlety, ale nebylo to úplně dostatečný pro ty méně zkušený nebo pro ty atlety, kteří jsou v trošku nižší kondici prozatím. Jak využijeme výsledky tohoto testování?
Víme, že různý typy tréninku přináší, anebo by měly aspoň přinášet nějaký kýžený adaptace, který prostě chceme. Abychom si ale mohli vybrat, jaký typ tréninku budeme trénovat a jakou adaptaci chceme, tak musíme dřív sportovce zanalyzovat a zjistit, v čem je jeho limitace. Limitací může být něco, co je patrné na první pohled. Když se na toho atleta podíváme v jeho sportu, tak můžeme identifikovat, že tady konkrétně může být limitací prostě jeho schopnost běhat. To, jak běží technicky nebo netechnicky a jakou odhalíme, že má zkušenost s tím během, jak u toho vypadá, nebo wallbally, nebo jakýkoliv jiný cvičení. To jsou takové ty první limitace odhalitelné na první pohled nějakého trenéra, kdo s tím má zkušenost. Ale pak jsou limitace, které nevidíme na první pohled a to jsou limitace na straně fyziologie. To bylo taky cílem tohohle dne, odhalit nějaké fyziologické limitace, kondiční limitace, pokud nějaký atleti mají. A většina nějaké mají. Zmínil jsem fyziologické limitace. Jak nad tím přemýšlím? Jako nad schopností pracovat s kyslíkem. Když my chceme provést nějaké cvičení, nějaký výkon, tak ve finále to stejně skončí u toho, že musíme provést svalovou kontrakci. Pokud já chci provést svalovou kontrakci, tak bez ohledu na to, jak je silná nebo slabá, nebo jak je opakovatelná nebo neopakovatelná, tak k ní potřebuju i kyslík. Pokud já začnu dělat svalové kontrakce, běžet, dělat wallbally, tak ve svalech hoří kyslík. Když mě někde něco hoří, něco spotřebovávám, to je jedna strana rovnice, spotřeba, tak potřebuji dodávat. Teče mi tam krev, ta krev musí být okysličená a to je ta strana dodávky, kde já dodávám. Tím se dostávám k příkladu 2 atletů z těch 5, kteří byli testovaní a na těchto 2 atletech si ukážeme rozdíl, který může být a na který jsme i díky testování přišli, že jeden atlet je limitovan spíš tou schopností spotřebovávat kyslík ve svalu a druhý atlet spíš na straně té dodávky. Je to i typický vzhledem k sportovní historii daných atletů. Ten, který je limitovaný s spotřebou ve svalu, tak má za sebou historicky velký objem tréninku v nízké intenzitě. Můžeme si to představit jako triatlonisty, ultramaratonce a tedy. Jednoduše poměrně slabý, lehký svalový kontrakce, kterých ale děláme tuny opakovaně do nekonečna. V tu chvíli nás nelimituje to, nebo toho atleta nelimituje to, že není schopný dodat okysličenou krev do pracujícího svalu, ale jednoduše není adaptovaný na to, aby to tam prudce spotřebovával, protože to ve svém sportu prostě nedělá. Jenže potom přijde do Hyroxu, kde musí tlačit těžké sáňky, házet wallbally, dělat lunges a jednoduše tam ty silné svalové kontrakce jsou potřeba, ale on tu dispozici nemá. Takže to může být jeho limitem a je fajn na tom pracovat. Na druhé straně někdo, kdo je limitovaný dodávkou kyslíku do pracujícího svalu, historicky někdo, kdo má zkušenost se silovým sportem, klasicky crossfitáci, co přicházejí do tohohle stylu tréninku, nebo nedej bože, kulturisti, někdo hodně osvalený, kdo si řekne, že najednou, i když nikdy nic takového nedělal, tak chce začít s tímhle sportem a má super dobrou schopnost spotřebovávat ve svalu. Je to, co dělá. Prostě dělá silové cvičení, dělá nějaký pohyb, kde jsou silné svalové kontrakce, ve svalech to hoří a je to OK, ale není zvyklý to podporovat kardiovaskulárním respiračním systémem tak, aby ty kontrakce byly do nekonečna dlouhý. Když odhalíme takovéhle limitace, tak už nám to diktuje samotný trénink. Volbu cviku, intenzitu, objem, kolik intervalů budeme dělat, jak ty intervaly budou dlouhý, jaká bude pauza mezi těma intervalama. Takže příklad mix modality trénink, to znamená mix více modalit, například veslo, dumbbell thrustery nebo wallball a k tomu angličáky a devil pressy. U jednoho atleta to bude krátký set, který bude trvat, dejme tomu, minutu, bude ve fakt vysoké intenzitě a k tomu bude mít minutu až 2 odpočinku, kde cílem bude řízená, rychlá desaturace. To znamená, budeme u něho budovat schopnost spálit ten kyslík ve svalu. Nějak nás moc nezajímá teďka ta dodávka, protože na tu je adaptovaný dost. To bude vhodný trénink pro jednoho atleta, méně vhodný pro toho druhého atleta, protože on tu schopnost má dostatečně rozvinutou a pokud my bychom u něho aplikovali pořád tenhle trénink do nekonečna, opakovanou desaturaci, protože to je drsný trénink, který bolí a je hustý a vypadá drsně na Instagramu, tak
by to bylo cool na tom Instagramu, ale asi by to nepomohlo jeho adaptacím a jeho výkonnosti ve sportu. Naopak by mu to mohlo spíš i ubližovat. Pokud u takového sportovce víme, že je limitován dodávkou, musí ten jeho trénink vypadat jednoduše trošku jinak. Výstupem z celého testování bude pro každého atleta, kterého jsem měl možnost otestovat, řekněme protokol, jako z klasického testování, když jdeš do laboratoře, akorát, že z pozice trenéra, což si myslím, že je výhoda, budu schopen dát i konkrétní doporučení do tréninku. Nebude tam rozepsaný trénink, přesně jak mají trénovat a progrese na měsíc, ale budou tam určitě příklady tréninku, jaký je vhodný, jaký je méně vhodný, jaký chceme adaptace, jaký jsou ty limitace a doporučení do dalších měsíců. Takže to bude výstup pro každého testovaného atleta. Co jsem se naučil já? Naučil jsem se otestovat 5 lidí za jeden den, což bylo celkem náročný v nelaboratorních podmínkách. Takže bych chtěl poděkovat i kolegům, a to Františkovi a Karlovi a Karlovo přítelkyni Elišce, děkuji. Ale taky hlavně těm atletům, kteří mě dali nějakou důvěru a měl jsem možnost si tohle vyzkoušet. Hnedka na začátku jsem jim to řekl, že s tím nemám tak velkou rozsáhlou zkušenost a je to pro mě velká zkušenost. Takže děkuji borci a budu se těšit někdy příště.